Druhá světová válka, část 16. Pokud budu sledovat časový průběh východní fronty za druhé světové války, dostal jsem se do fáze, kdy byly nacistické armády postupně vyhnány z území Sovětského svazu a boje se přesunuly do střední a jižní Evropy. Jelikož jsem se zmiňoval o karpatsko-dukelské operaci v souvislosti se vznikem a vývojem naší armády v Sovětském svazu, jednalo se o první československý armádní sbor v SSSR, abych byl přesný, jednalo se právě o první fázi přenesení bojů proti Němcům mimo území Sovětského svazu. Tež jsem se jenom krátce zmiňoval o slovenském národním povstání. A právě nyní jsem v časové ose dospěl až do chvíle, kdy je potřeba se o něm zmínit podrobněji. Nejen proto, že se v minulém režimu až příliš glorifikovalo, ale i proto, že v současné době, kdy se někdejší Československo, o kterém je řeč, rozdělilo na dva samostatné státy a u nás, tedy v České republice, se o slovenském národním povstání již nehovoří vůbec. A tak se na toto povstání podívejme podrobněji. Slovenské národní povstání bylo ozbrojeným vystoupením protifašistických sil na území Slovenska v závěru druhé světové války. Musíme si ale zároveň připomenout, že slovenský štát, který vznikl v podstatě v důsledku mnichovské zrady a odtržení Slovenska od zbytku tehdejší republiky, bylo protifašistickými silami na Slovensku dlouho připravováno. Slovensko byl fašistickým státem, uskupením bojujícím proti Sovětskému svazu po boku nacistické třetí říše a dalších profašistických státních pohunků. Musíme si dále uvědomit, že po Německu, tedy třetí říši, bylo Slovensko druhým státem v Evropě, který vyhlásil Sovětskému svazu válku. Tím spíše lze považovat přípravu a vznik slovenského národního povstání za podobnou statečnou akci, jakými byl vznik a akce partizánských jednotek na celém území Předmnichovské republiky. Slovenské národní povstání propuklo 29. srpna 1944 a trvalo do 28. října 1944. Hlavními veliteli byli generálové Rudolf Viest a Ján Golian. Centrem povstaleckého území se stala Banská Bystrica. Po jejím obsazení německými vojenskými silami 27. října 1944 přešla menší část povstalců do ilegální partizánské války, přičemž tyto skupinky měly své základny roztroušené v pohoří středního Slovenska. Nacházely se ku příkladu v Nízkých Tatrách, na Velké Fatře, dále se jednalo o Javorníky, Kremnické vrchy, Slovenské Rudohoří, ale i na dalších místech. Během tohoto povstání v řadách povstalců nebojovali pouze Slováci, ale například i přes 2000 Čechů, a dále tam byli Poláci, Rumuni, mnoho Rusínů, Ukrajinců, ale i uprchlých válečných zajatců, třeba Francouzů. Byli tam i Bulhaři, Jugoslávci a další příslušníci jiných národů, kteří se postavili proti nacistickému teroru na Slovensku. Velmi důležitou skupinou byli vojáci dopraveni letecky ze Sovětského svazu, ať už to byli přímo tam odvelení vojáci, anebo i partizáni. Povstání bylo po celou dobu jeho trvání podporováno leteckými dodávkami materiálu potřebného k tomuto způsobu války. Naprosto stěžejní část tohoto materiálu pocházela z leteckých zásilek Sovětského svazu a jen menší část i od západních spojenců. Podívejme se teď na to, proč vlastně povstání vzniklo. Z počátku války nikdo o spojenectví s Německem na Slovensku nepochyboval. Všichni politici viděli vítězné tažení Evropou i Ruskem. Byli i na Slovensku samozřejmě komunisté, kteří se nikdy nad vládě nacistů nepoddali, ale ti byli zpočátku v hluboké ilegalitě a nijak se navenek významně neprojevovali.
Od jara roku 1944, kdy všem lidem a dokonce i politikům bylo jasné, že Hitlerova tisíciletá říše mele z posledního, začalo být i slovenským politikům jasné, tedy jenom některým, že není možné pasivně čekat na konec války, ale že je třeba připravit akci, která by nejen pomohla postupu Rudé armády, ale morálně by zlikvidovala ostudné spojení Slovenské republiky s nacisty a tím by se mohla pokusit slovenský národ v očích protihitlerovských států nějakým způsobem rehabilitovat. Povstání iniciovala Slovenská národní rada, kde měla velký vliv Komunistická strana Slovenska. Bylo naplánováno, že povstání vypukne, až se Rudá armáda natolik přiblíží k hranicím, že mu s pomocí dvou zbouřených divizí prakticky otevře dveře pro vstup přes Karpaty. O tom jsem již hovořil. Stejně jako o tom, že jen náhodou, snad i možná vědomým prozrazením špeha, byly tyto divize dva dny před plánovanou akcí staženy, odzbrojeny a vystřídány divizemi po zuby ozbrojených Němců. Koncepci přípravy slovenského povstání měla i Benešová vláda v Londýně. Ta začala připravovat koncepci obnovy státu již v létě roku 1942 a předběžná jednání se Sovětským svazem o případnou vojenskou pomoc slovenskému národnímu povstání se vedla koncem téhož roku, tedy roku 1942. Jednání však neskončila úspěchem, stejně jako jednání s britskou stranou o tomtéž. Proto se Beneš v květnu 1943 obrátil o pomoc ke Spojeným státům. Žádal o přepravu vojenského materiálu a osob před vypuknutím povstání a dále o přepravu asi tisícovky našich vojáků na povstalecké území. Zároveň se snažil dohodnout podpůrný výsadkový zásah americké armády, jakmile povstání propukne. Toto konání československé exilové vlády samozřejmě nemohlo uniknout sovětské špionáži a proto v rámci poválečného uspořádání Evropy začal Sovětský svaz uvažovat o československo-sovětské spojenecké smlouvě. Z tohoto důvodu nabídlo sovětské vedení státu z vlastní iniciativy našim vojenským činitelům v Anglii pomoc. Naše orgány na tuto iniciativu zpočátku vůbec nereagovaly, neboť stále spoléhaly na americkou a britskou pomoc při eventuálním povstání na Slovensku. Jenomže Britové ani Američané nijak s pomocí nepospíchali, spíše to vypadalo, že ani oni ani neuvažují. A proto bylo v červenci a srpnu 1943 opět zahájeno jednání se Sovětským svazem. Beneš již dne 20. února 1943 radiogramem žádal slovenské odbojáře, aby objasňovali veřejnosti nepříznivé postavení, do kterého se slovenský národ v očích demokratického světa dostal spojenectvím a plnou podřízeností nacistického Německa. V radiogramu se doslova uvádělo toto, tedy slova Edvarda Beneše. Říkal: jedině boj československé emigrace za obnovu Československa zachrání Slovensko a Slováky, aby nebyli pokládáni na konci války za poražený národ. Potom v česky a slovensky proneseném projevu, bylo to dne 13. března 1943 ke Slovákům, také vyzval, tedy Slováky, aby potírali Tisův klerofašistický režim a podporovali osvobozenecké úsilí spojenců. V tomto projevu zároveň Slováky Beneš upozorňoval na nebezpečí ztráty dalšího území, pokud by v sousedním Maďarsku vypukl protifašistický převrat dříve než na Slovensku. Pro Československo, říkal tehdy Beneš, by mohly být způsobeny vážné ztráty území od Maďarskem uchvácených oblastí až dokonce po ztrátu celého Slovenska, které by uchvádilo Maďarsko s cílem vytvoření opětovného Velkého Uherska.
Pro tyto důvody mělo pro naši exilovou vládu povstání na Slovensku tak mimořádný mezinárodně politický význam. Slovenské povstání mělo před celým světem stvrdit slovenské odmítnutí událostí ze dne 14. března 1939, tedy vznik slovenského klerofašistického státu, podporujícího plně Hitlerovo Německo. Před Vánocemi 1943 byla v Bratislavě podepsána tzv. Vánoční dohoda, která sjednotila zejména demokratický a komunistický odboj společně se zástupci občanských stran a sociální demokracie. Tím vznikla Slovenská národní rada, která se stala vůdčím orgánem přípravy a pozdějším vedení povstání a byla fakticky předurčena k převzetí politické moci po svržení vlády Josefa Tisa. Poté, dne 25. listopadu 1943, vydala exilová vláda první plán na vojenské povstalecké vystoupení na Slovensku. Především se zde uvádělo nastolení československé svrchovanosti. Na jaře 1944 štáb pro vybudování branné moci při Ministerstvu národní obrany dokončil obecné směrnice pro vojenskou akci na Slovensku. Pro tento plán se podařilo získat skupinu slovenských důstojníků v čele s podplukovníkem Jánem Golianem. Konspirativní slovenské vojenské ústředí pracovalo v budově velitelství pozemního vojska v Banské Bystrici. Dne 14. května 1944 byl jmenován podplukovník Golian velitelem slovenského vojenského ústředí a byl pověřen prezidentem Benešem k vedení všech vojenských akcí na Slovensku. Zároveň byl povýšen na generála. Tyto informace nám objasnili vznik plánovaného povstání na Slovensku. Ale jak všichni ze života známe, jednou věcí je naplánovat vše do sebemenších detailů, ale druhou věcí je, zdali nepřijde samovolně něco, co pečlivé plánování zhatí. Sovětské velení pověřilo ukrajinské partizány, kteří byli vysláni na Slovensko, aby na maximum zvýšilo na slovenském území svou aktivitu. Partizáni, jak ti ukrajinští, tak i slovenští, kteří se spojili, zavedli plánovaný teror proti německému obyvatelstvu, které nalezlo jako vši do všech důležitých státních funkcí a úřadů, ale taky proti příslušníkům fašistické Hlinkovy gardy a některým profašistickým katolickým kněžím, kteří horoucně podporovali nacismus a fašismus. Tento teror byl natolik úspěšný, že došlo ke zhroucení bezpečnosti Tisova slovenského štátu. Klerofašistická vláda byla proto nucena vyhlásit dne 12. srpna na celém území Slovenska stané právo. Pak došlo k zavraždění všech členů německé vojenské mise, vracející se z Rumunska partizánskou skupinou kapitána Veličky a posléze dalšími vojenskými incidenty dospěla situace do kritické fáze na celém Slovensku. Německý vyslanec v Bratislavě Hans Ludin požádal Německo o vojenský zásah. K tomuto požadavku se připojil i prezident Josef Tiso. A tak došlo k onomu paradoxu, o němž jsem hovořil. I přes důkladné plánování povstání došlo k tomu, že se londýnská exilová vláda nedokázala dohodnout s exilem v Moskvě, který měl své vlastní plány. A tak došlo k tomu, že zvýšená aktivita ukrajinských a slovenských partizánů v důsledku znamenala přivolání do země německá vojska ještě před dokončením příprav k povstání londýnskou vládou. A hned na to, bylo to dne 26. srpna 1944, ministr slovenské vlády Alexandr Bratislavě sděloval, že německá vojska budou upovat slovenské území a dne 29. srpna to oznámil i ministr obrany slovenského štátu generál Ferdinand Čatloš. A tento den začala německá okupace Slovenska.
Politika je velice důležitá, to víme všichni. A byla to právě politika, kvůli které později zahynulo mnoho lidí. Podívejme se teď na to, jak došlo k neočekávané okupaci Slovenska, nasunutí mohutných vojsk Wehrmachtu a tím fakticky došlo předem k odsouzení k nezdaru slovenského povstání. Po celou dobu okupace státu a jeho rozdělení fungovala dvě exilová centra. Zatímco se londýnský exil prohlásil za exilovou vládu a byl světem uznáván, moskevský exil, reprezentovaný především Klementem Gottwaldem, měl mnohem blíže k nejsilnější vojenské síle tehdejší Evropy. Oběma skupinám šlo o získání politické převahy v poválečném státě a obě exilové skupiny spolu příliš nespolupracovaly. Příprava slovenského povstání exilovou londýnskou vládou tak byla fakticky narušována činností Komunistické strany Slovenska, která se samozřejmě řídila příkazy z Moskvy. Vzhledem k faktu, že převážná, a lze říci, že drtivá převaha komunistických odbojářů, ilegálního odboje, ale i partizánských jednotek na území celého našeho předmíchovského státu pocházela právě z řad komunistů, kteří byli podporováni právě Sovětským svazem, je zřejmé, že ilegální protinacistický odboj komunistických buněk byl více orientován na moskevský nežli na londýnský exil. I Slovenská národní rada byla stále více pod vlivem Komunistické strany Slovenska v čele s Gustávem Husákem a Karlom Šmitkem, kteří nechtěli obnovu kapitalistického a protilidového režimu v republice, ale usilovali o příznivější politickou orientaci k obyvatelstvu a zároveň usilovali i v obnoveném poválečném státě o větší autonomii Slovenska. Bylo tudíž na snadě, že svými kroky posilovala Komunistická strana Slovenska vliv Sovětského svazu a tím oslabovala moc Benešově politické kliky. Tím docházelo k protichůdným plánovacím scénářům, k rozdílnému přístupu k následujícím krokům a prakticky k rozstříštění plánu na ozbrojené povstání na Slovensku. Zároveň se však dramaticky změnil postoj sovětského velení ke Slovensku. Stalin totiž původně vůbec neměl v plánu osvobození Slovenska jako protihitlerovského státu, ale chtěl tento klerofašistický režim nechat padnout přirozenou cestou po vítězném ukončení války a poražením Německa. Jakmile však padlo Rumunsko a přidalo se na stranu Sovětského svazu, stalo se Slovensko velmi důležitou oblastí z vojenského hlediska a dalších operací v Evropě. Ve svých plánech Stalin samozřejmě již začal počítat se sférou politického vlivu v obnoveném poválečném Československu a proto se rozhodl ve svých strategických i vojenských cílech Benešovu koncepci fakticky rozbít, a to když věděl, že s ním nesouhlasí Komunistická strana Slovenska a zejména Gustav Husák, který oponoval Stalinovým plánům tím, že zahyne zbytečně velmi mnoho lidí. Josef Stalin opět dokázal svoji schopnost dokonalé strategické manipulace. Pozval do Moskvy na jednání Slovenskou národní radu, která tam poslala své zástupce kapitána Ferjenčíka a Karola Šmitkeho. Ti do Moskvy dorazili speciálním vojenským letadlem, které přistálo na území Slovenska již 4. srpna. Tito vyslanci bez vědomí Beneše tajně dojednali pod dohledem NKVD s vládou Sovětského svazu postup až do začátku povstání. Stalin zde pronesl něco, s čím ale doma, jak na Slovensku, tak i v Čechách a na Moravě, ani komunisté nesouhlasili. Ostře se proti tomu postavil Gustav Husák, a to i za cenu svého eventuálního fyzického zlikvidování. A o co tehdy šlo? Stalin chtěl totiž Slovensko zařadit mezi svazové republiky Sovětského svazu jako takzvané sovětské Slovensko.
Později však od tohoto záměru ustoupil po tvrdém odmítání i komunistického moskevského exilu. Co však prosadil, byly vojenské akce při karpatsko-dukelské operaci za pomoci dvou slovenských divizí tam umístěných, které by Rudé armádě bez boje umožnili průchod velmi nevýhodným a těžkým karpatským terénem. My ale již víme, že tento plán ztroskotal okupací Slovenska Wehrmachtem, stažením a ozbrojením o něch dvou slovenských divizí, čímž došlo k velmi těžkým a již popisovaným bojům na Dukle. A jak si to tedy Stalin představoval? Na Slovensku v té době bylo jen velmi málo německých vojsk. Jako naprosto věrný spojenec Hitlerův si Tisův režim pořádek a klid zajišťoval svými policejními a vojenskými silami sám. Stalin se domníval, možná, že nikoli přímo on, ale některý z členů stavky, že zvýšenou aktivitou zejména ukrajinských partizánů na území východního Slovenska a jejich skutečným terorem zaměstná německé vojenské jednotky natolik, že se nebudou věnovat ničemu jinému, nežli pronásledování partizánských skupin a slovenské jednotky pak fakticky celé přeběhnou k Rudé armádě. Jak již víme, byl to chybný předpoklad. Němci namísto toho nasunuli na Slovensko velké síly, protože velmi správně předpokládali, že Rudá armáda na Slovensko povede hlavní úder, čímž velice stížili a za velmi tvrdých a krvavých bojů postup Rudé armády dále na výh na západ, ale zároveň také velice stížili činnost a průběh celého slovenského národního povstání. Koncem srpna se na Slovensko stahovala německá vojska z Polska a Maďarska a vojenské ústředí Banské Bystrici na to muselo reagovat. Vydalo proto 29. srpna předčasně rozkaz k zahájení povstání. Dohodnutý signál zněl: začněte s vystěhováním, platí od 20.00 dnešního dne. Povstání tak vypuklo bez přímého rozkazu Slovenské národní rady či zahraničního ústředí československé vlády. Následující den již generál Golian potvrdil písemně zahájení povstání všem vojenským posádkám a východní armádu, tedy v Karpatech, žádal, aby se v žádném případě nenechala zaskočit. Londýnská vláda obdržela zprávu o povstání ve stejný den a postavila se pro svět do jeho čela. Prohlásila veškeré vojenské, partizánské, ale i paralizantní sovětské jednotky za součást československé armády a tím i za člena spojeneckých armád protihitlerovské koalice. Na Slovensku nastal zmatek. Opět se ukázala nedostatečná kooperace a připravenost. Ke zmatku přispěl svým rádovým prohlášením velitel východoslovenské armády a nejuznávanější slovenský generál Augustin Malár. Ten vyzval vojska, aby nic nepodnikala s odůvodněním, že ještě nenastal její pravý čas. Východní armádě vzkázal, ať nic nedělá a vyčká jeho příjezdu. Byla to obrovská chyba a možná i základ budoucího neúspěchu celého povstání. Když totiž druhý den jel ke své armádě, byl Němci v Prešově docela pohodlně zatčen. A jeho zástupce ve východní slovenské armádě, plukovník William Talský, doslova zradil, když neprovedl do té doby, co měl, tedy mobilizaci, kterou mu nařídil generál Golian. A jako obvykle mu to dokonce prošlo. Po bouřlivé atmosféře ve štábu v Prešově se Talský dne 31. srpna rozhodl a ve 2 hodiny ráno odletěl vojenským letadlem do Lvova k veliteli 1. ukrajinského frontu. Odpoledne v 2:30 dne 1. září byl maršálem Koněvem přijat, aby konzultoval součinnosti své 1. divize se sovětskými vojsky. Téhož dne, tedy 1. září 1944, vystoupila Slovenská národní rada z ilegality a v Banské Bystrici převzala pravomoc vrcholného orgánu revoluční moci.
Vládním a výkonným orgánem Slovenské národní rady se stal sbor pověřenců z 9 až 11 lidmi. Předsedali mu Karol Šmitke a Vavroš Robár. Slovenské národní povstání vypuklo. A začaly další zmatky. Váhání, zrady, nečinnost. Vše toto nahrávalo německé brané okupační moci. Je velice potřebné se o všech těchto okolnostech zmiňovat, neboť ani jeden režim, tedy ten předešlý i ten současný, neříká o Slovenském národním povstání plnou a neskreslenou pravdu. Oba režimy si ohýbaly historická fakta ve svůj prospěch. Povstání již probíhalo celé 3 dny a slovenská armáda nedělala naprosto nic. Velitel povstání Jan Golián radiogramem burcoval východoslovenské divize. Říkal, teď cituji, už 3 dny jsme v boji s Němci a vy dosud ležíte v nečinnosti. Potom nařídil, aby se první divize probila do údolí Váhu a druhá divize pronikla do údolí Hronu. V té době to ještě bylo možné. Ani jedno velení obou divizí tento rozkaz neuposlechlo. Nejlépe vycvičená a vyzbrojená východoslovenská armáda v počtu více než 30 tisíc mužů měla sehrát klíčovou roli v průchodu Dukelským průsmykem Rudou armádou, která pak měla podle plánu během 3 dnů obsadit bez problémů střed Slovenska. Další zástupce východní armády, podplukovník František Urban, nedostal od Tálského žádné instrukce a armáda se tak fakticky ocitla bez vrchního velení. Urban nedokázal na další události adekvátně reagovat a především nechtěl vzít na sebe politickou odpovědnost. Také další velitelé divizí nedokázali pozvednout své divize na svou vlastní obranu a zůstávali v nečinnosti. Například velitel druhé divize, podplukovník Josef Husár, v tyto dny uvedl: odmítám se připojit k povstání. Celá situace je nepřehledná a hlavně velmi nebezpečná. Jsme ve skutečnosti velmi slabí a nedokážeme dlouho vzdorovat německým jednotkám. Tato slova jednoho z velitelů slovenských divizí hovoří za vše. Povstání vůbec nebylo předem projednáno s veliteli, takže ti často jednali rozporuplně a nekoordinovaně, což od počátku signalizovalo nepříliš úspěšný průběh celého slovenského povstání. Na druhou stranu je ovšem také pravdou, že ne všichni velitelé divizí byli takto, a lze bez uzardění říci, zbabělí. Například velitel první divize, podplukovník Mikuláš Markus, se Husárovým prohlášením nenechal zlomit a okamžitě se rozjel autem do Vyšného Svidníku na velitelství druhé divize, aby zabránil rozpadu celého vedení. Bohužel, této klíčové tragédii se mu již nepodařilo zabránit. Otálení a neakceschopnost důstojníků východoslovenské armády způsobila, že svým jednáním fakticky velice napomohla německé elitní jednotce Heinrichi zahájit ozbrojovací akci nazvanou, a její název uvedu teď této operace v češtině, Sběr brambor. Takhle se totiž Němci koukali na německé, na slovenské vojáky. A tento název totiž víc než jasně vypovídá, co si celé německé velení o východoslovenské armádě myslelo. Německá jednotka společně s 24. tankovým sborem 2. září téměř kompletně odzbrojila 2 slovenské divize bez jakéhokoliv odporu. Vojáci až na velmi malé výjimky jako ovce odevzdávali své zbraně a nechávali se zajmout. Němci zajali více než 22 tisíc slovenských vojáků a jen asi 1500 vojáků, to byli ti statečnější a vlastenečtější, i s ručními zbraněmi před Němci uteklo do hor a přidalo se k partizánům a dalším povstaleckým vojskům.
odzbrojením dvou východoslovenských divizí padlo Němcům do rukou 219 děl, 91 minometů, 20 samohybných děl a dokonce 42 letadel. Stejně jako velmi důležité muniční sklady a sklady potravin a dalšího vojenského materiálu. To vše, pokud by se velení dvou východoslovenských divizí nezachovalo zbaběle, ale lze říci, že vlastizrádně, by výrazně pomohlo povstalcům v mnohem úspěšnějším boji proti nacistickým vojskům. Tento fakt odzbrojení klíčových dvou východoslovenských divizí měl též ohromný význam při pozdějším dobývání Dukleského průsmyku Rudou armádou a naším svobodovým vojskem. I přes fakt, že Němci na Dukle a vůbec v Karpatech nemohli využívat železnici, ta totiž patřila na středním Slovensku povstalcům, měli zásob od slovenských divizí víc než dost. Slovenské armádní sklady byly totiž doslova přeplněné a zásobovali Němce vším potřebným po dlouhou dobu. Tedy další velká rána slovenskému povstání, protože se počítalo se zásobami právě pro povstalecká vojska, ale i následným tvrdým bojům na Dukle. Ale ani toto vše nebylo posledním. Němci získali kontrolu nad sklady a výzbrojí, včetně munice a výzbroje, záložní tzv. Zápolné armády, která měla více než 10 000 vojáků. A jak dokládají historické materiály, jenom malá část z nich se do povstání zapojila. Ti ostatní se klidně a bez odporu také nechali zajmout. Podívejme se nyní kompletně na to, kolik Němci získali chybným, zbabělým a nerozhodným jednáním velitelů slovenských divizí zbraní celkově. Jednalo se o 74 900 pušek, 640 samopalů, 24 800 pistolí, 960 těžkých a 3800 lehkých kulometů, 180 minometů, 80 protiletadlových děl, 440 dalších děl různé ráže, 9 tanků, 2 samohybná děla a 23 letadel. Tak ohromné ztráty nemohla slovenská a později přejmenovaná československá armáda v blízké době nahradit žádným leteckým konvojem jak ze západu, tak ani z východu. Jistě si všichni umím představit, jak by se v době slovenského povstání proti Němcům bojovalo, kdyby se do povstání, jak bylo plánováno, zapojily dvě východoslovenské divize a zápolná divize se všemi zbraněmi, které měly původně k dispozici. Povstání a následné boje na Dukle a všeobecně v Karpatech by potom jistě vypadaly jinak. Ale ona byla ve hře i jiná fakta. A nyní se musím trochu ponořit do politiky. Velká část československé armády na Slovensku, protože byla přejmenovaná na Československou, když se jednalo o Slovensko, na Slovensku zpočátku vůbec nevěděla, zda bojují skutečně proti fašismu a přímé německé okupaci. Většina obyvatel chtěla totiž bojovat pouze za slovenskou samostatnost a nikoliv za obnovení Československa. A tak v této složité politické situaci zastávala převážně neutrální postoj. Někteří slovenští vojáci dokonce odmítli bojovat proti prezidentu Tisovi a jeho hlinkovým gardám. Velká část důstojníků a vojáků v tak nepřehledné politické a vojenské situaci ztratila jakoukoliv motivaci k boji. V počátku povstání mezi jednotkami, které se do něho zapojily, natolik vzrostl počet dezercí, že donutil armádu k nejvyšším postihům, tedy k trestům smrti. A skutečně jich bylo několik na dezertérech vykonáno. Na Slovensku tak vznikl těžko popsatelný zejména politický zmatek, který vyvolal naprostou vojenskou nekázeň a tím i destrukci hlavních postaleckých sil. A tato fakta se v historických materiálech minulého režimu vůbec neobjevovala.
Ovšem současný režim zase zcela opomíjí při této události, tedy při Slovenském národním povstání, jiná fakta. A proto se o nich teď o všech zmiňují. Například, že hlavní zásluhu na celém povstání měla především Komunistická strana Slovenska. Role slovenské armády ve Slovenském národním povstání byla vůbec tristní a naprosto nepochopitelná. Každý, kdo se jen trochu zabývá vojenstvím, by předpokládal, že pokud plánovači tohoto povstání počítali s aktivní úlohou slovenské armády, které se jich v tomto roce nechtělo vůbec bojovat po boku německých jednotek, vždyť na všech frontách dostávali Němci na frak, budou předem domluveny podmínky přece a stanoveny přesné úkoly pro všechna slovenská vojska. Po pro Němce bez problémem odzbrojení východoslovenských divizí se totéž stalo i s bratislavskou posádkou a fakta jasně hovoří o mnohem větším chaosu a lhostejnosti nejenom velitelů, ale i samotných vojáků. Podíváme se nyní právě na to, jak lehce byla odzbrojena i bratislavská posádka. V noci z 1. na 2. září německý pluk Schill, speciálně vycvičený pro boj s partizány, odzbrojil na příkaz prezidenta Tisa bez jakéhokoliv boje mnohonásobně početnější a poměrně dobře a někdy i lépe vyzbrojenou bratislavskou posádku. Samotné jednotky SS byly překvapeny, že u vrátnice kasáren nebyla ani strážní služba. Prostě kasárna zůstala nestřežena a vrata otevřena. Většina vojáků popíjela, a to mohutně, přímo v budovách kasáren. Je docela možné, že k tomu vojáci dostali povolení od jakéhosi zradivšího důstojníka, i když o tom nehovoří žádné archivní materiály. Vojáci popíjeli i přesto, že vrchní velitel povstání Golián již předtím vyhlásil bojovou pohotovost a dokonce již 26. srpna byla vydána všem vojákům ostrá bojová munice. Jednotkám SS tak stačilo, aby vojáky v naprostém klidu internovali, většina jich bylo opilých, a převzali jejich zbraně a střelivo. A tím došlo k dalšímu ochromení bojeschopnosti povstaleckých vojsk na Slovensku jako celku. I když popravdě řečeno nelze ani říci, že by se bratislavská posádka jako součást povstaleckých vojsk chovala, spíše naopak. Velmi brzo tak měly jednotky Wehrmachtu a oddíly SS pod kontrolou téměř všechny posádky západního Slovenska, které se k povstání nepřipojily, a těch připojených bylo opravdu poskrovnu. Podobně dopadla, tedy byla zajata bez boje 2. září, i velká posádka v Novém Městě nad Váhom, kde sídlilo hlavní ženýní vojsko slovenské armády. Němci stejně bez boje získali ohromný vojenský sklad v Květnici u Popradu, kde bez boje odzbrojili a zajali strážné oddíly a zmocnili se dalších 40 tisíc nábojů, 10 tisíc ručních granátů, 181 těžkých kulometů, 630 lehkých kulometů, 370 pušek a 5776 pistolí. Následky zejména velitelského fiaska důstojníků slovenské armády sídlící na Slovensku byly tragické. V důsledku uvedených katastrof mělo vedení nebo velení první československé armády, které se začleněným slovenských jednotek 100% počítalo, počátkem září mělo jen 16 praporů a 8 samostatných rod pěchoty. Dále asi 200 děl a minometů, 24 lehkých tanků, jenom 13 letadel a pouze 2 samohybná děla. Samozřejmě je řeč o jednotkách vojenských Slovensku během povstání. Podle historiků zůstává tak masivní selhání důstojníků dodnes plně neobjasněno.
protože všechny útvary byly Slovenskou národní radou dlouhodobě na povstání politicky a vojensky připravovány pomocí instrukcí. Většina velitelů posádek nevydala po dobu prvních dnů povstání svým jednotkám vůbec žádné rozkazy a tím, nejen materiálně, značně posílila Němce. Posádky, zejména na západním Slovensku, nedokázali nejen svoje zbraně, ale i další vojenský materiál přemístit, i když věděli, že na povstalecké jednotky mnohdy i několik dní na ně v těsné blízkosti čekali. A jak už víme, čekali na tyto dodávky marně. Veškeré zásoby a velké zásoby zbraní a munice, ale i potravin, tak získal nepřítel, tedy Němci. I přes tento obrovský krach hlavních předpokládaných vojenských sil a jejich zázemí se vojenské povstání rychle rozšířilo zejména na středním Slovensku. Zasáhlo 30 okresů o rozloze asi do 20 000 km čtverečních, kde žilo přibližně 1,7 milionu obyvatel. Tam přebírali moc národní výbory. Hlavní složkou ozbrojených sil na Slovensku, tedy povstaleckých sil, byly zbytky výzbroje první československé armády na Slovensku, která byla takto oficiálně pojmenovaná 31. srpna. Prosím, neplést si s prvním československým armádním sborem Sovětským svazu, tedy se Svobodnou armádou. Ta se právě rvala v krvavé bitvě na Dukle. K povstání se kromě partizánů přidala i celá řada slovenské policie, finanční stráže a milice národní stráže a tato malá armáda bránila povstalecké území na souvislé frontě až do konce října. Do povstání se ale některé jednotky slovenské armády přesto zapojily, ale bylo jich málo, například posádky v Trnavě, Piešťanech, tady se zapojily celé posádky a pak jen část posádky v Topolčanech. Kromě těchto jmenovaných se do povstání nezapojily žádné útvary se západního Slovenska. Největším problémem a ztrátou bylo odzbrojení východoslovenské armády a její zajetí, čímž bylo znemožněno rychlé spojení povstání s našimi svobodovými jednotkami a především s rudou armádou. První boje spláli při povstání na přístupech k Žilině. Další boje probíhaly v Popradu a Kežmarku, kde byla silná německá menšina. Velmi tvrdé boje probíhaly o Telgard, který 3. září obsadil německé jednotky, ale byl dobyt povstalci zpět. Němci pak zaútočili směrem na Liptov, Štrbu a Važec a po obejití silné obrany u Liptovského Hrádku obsadili 5. září Liptovský Mikuláš. Zde byla obrana v tomto stadiu omezována příkazem londýnské exilové vlády, který doporučoval soustředit síly na obranu středního Slovenska, zejména pak v oblasti Zvolen, Banská Bystrica a Brezno, protože bránit celé povstalecké území bylo nad síly povstaleckého vojska. Němcům se tak brzy na severovýchodě podařilo prorazit obranu u Strečna v údolí Váhu a postupovali směrem k Vrútkám, které také obsadili. Velmi těžké boje probíhaly o Priekopu, Martin, Sučany, Baťovany, Telgard a Třemošné. Dále i u Jalné a u vrchu Ostro a na dalších místech. Protože povstalci na začátku povstání disponovali československými tanky LT-35, LT-38 a LT-40, ale i německými Pantery a stíhači tanků Marder a měli k dispozici i dělostřelectvo, jejich letectvo na tom bylo však velmi špatně. Sestávalo ze zastaralých strojů, které nedokázaly německým letadlům, především Messerschmittům 109 a 110, vůbec konkurovat. Bylo rozhodnuto, protože se přesune první československý stíhací pluk na letiště Zolná, aby nebyly vůbec zničeny. Letouny přistály 17. září a letiště se téměř i hned ocitlo pod nálety německého letiště, takže letiště bylo dlouhou dobu téměř paralyzováno.
Situace začala být špatná a proto od 25. září začaly být na pomoc Slovenskému národnímu povstání letecky doprovovány jednotky 2. Československé samostatné paralizantní brigády Svobodové armády. Zároveň byly letecky povstalcům doprovovány těžké zbraně, kterých měli velký nedostatek. Tyto dodávky směřovaly jak z východu, tak i ze západu. Bez nich by se povstalci neudrželi a nebyli by schopni relevantního odporu, aspoň tak dlouho, jak nakonec vydrželi. Dále se potom nepodařila karpatsko-rukavská operace, kde se boje zadrhly a trvaly dlouho, o příčinách jsem již hovořil, ale zase na druhou stranu na sebe tato operace vázala velké síly německých vojsk na Slovensku, které by bez této operace velmi rychle utopily a snadno utopily celé povstání v krvi. Dne 20. září se do bojů zapojilo i 150 amerických létajících pevností B-17, které zlikvidovaly německé hangáry a prakticky celé letiště Nový Dvor u Malacek. Od druhé poloviny září probíhaly velmi těžké boje, protože Němci, posílení o jednotky Waffen-SS, se za každou cenu chtěli dostat do centra povstání, tedy do Banské Bystrice a Zvolenu. Na východě povstaleckého území se dokonce podařilo první československé armádě provést útok a donutit Němce k ústupu až k Popradu. Povstalcům se také podařilo postavit 3 obrněné vlaky, které dostaly název Štefánik, Hurban a Masaryk, a ty jim poskytovali ohromnou podporu a pomoc. Jako součást slovenského povstání byly i akce partizánů mimo vlastní povstalecké území. Tak například partizáni neustále útočili na pro Němce důležitou zásobovací železniční trať Košice-Žilina, která byla součástí tehdejší Košicko-Bohumínské dráhy. Jakmile trať Němci opravili, partizáni opět její část vyhodili a tak byla tato velmi důležitá zásobovací železniční trať často mimo provoz. Velkým problémem povstání, mimo jiných, o které jsem již popsal, byla také nedostatečná koordinace a komunikace mezi povstaleckou armádou a partizány, která vedla ke zbytečným ztrátám. Partizáni se ovšem též ale někdy dopouštěli na povstaleckém úsilí násilí na civilním obyvatelstvu a některé z těchto činů lze označit za zločiny proti lidskosti. Tak například poblíž Zvolena partizáni zavraždili 11 lidí, včetně katolického kněze, za což byli později 3 pachatelé z řad partizánů odsouzeni a popraveni. K nejhoršímu případu došlo u obce Sklené, kde 21. září příslušníci 1. československé partizánské brigády Josefa Vissarionoviče Stalina postříleli 187 občanů německé národnosti. Bylo zahájeno vyšetřování, ale nic se nezjistilo. Pamětníci však uváděli, že tito Němci byli fanatickými nacisty, kteří měli na svědomí mnoho lidských neštěstí z řad Slováků, takže se zase nelze divit, že se partizáni takto těmto lidem pomstili. Pokud bychom to vzali přísně logicky, kdyby tito Němci zůstali doma v říši, nic by se jim nestalo, oni na Slovensko přišli jen a pouze kořistit. Nejhorší na tomto případu bylo to, že po porážce povstání za tento čin zaplatilo jako msta Němců mnoho lidí vlastním životem. Na druhou stranu postřízení 187 občanů německé národnosti, tedy nacistů, pro ty partizány nepřineslo žádné sankce ani vyšetřování. Dnešní povídání, vážení přátelé, končí. V tom příštím se budu slovenským povstáním znovu zabývat, a to německou ofenzívou a konečným potlačením povstání. Já se totiž domnívám, že o slovenském národním povstání fakta, která jsem tady uvedl, příliš mnoho posluchačů, především těch mladých, vůbec neznalo.